se kostrité byly ryby. Je to je oficiální název je Onboard Freight and Transportation. To je vlastně asi v podstatě to je taková opulentní stanice metra, a ve které se nachází jenom tak by the way ještě obchod. Nicméně je to opravdu krásný. Je zde vnitř tak venku. Tady je krásný pohled vlastně na celý ten hub, na celý ten obchoďák. Děkuji.